Ty vole. Čauky lidi, vítejte zpátky u streamu ze hry Borderlands 2, jsem tu společně s Martinem. Je pokračování Borderlands 2. No, teď se to řek. Ne, co to zase mám? Omlouvám se. To jsem to stumil. Jo, tak. Hlavně raketice, jo? Doběhneme hned nahoru. Počkej, špatná klávesa. Potřebuji nějaký... Nic moc. Už něco prodat aspoň. Nějaká brokovnice, tady je to ta... Co nosil. Co mám za to? 21. Spike damage. Upshot drain. Aha. No to je rozptyl. U toho štítu. Proto si říkám, že to lítá jak hodně do strany. Tak. No asi tam můžeme vyběhnout. Počkej ještě sekundu, jestli se to zastavilo, jo. Běží to, žádný ztráty. Asi jsme je rozstřelili, tak už se lekli. Ne, už jsou tady zas. Rychle jde do schodu. Nejsem zase přeletět ty draci a všechno možný, jo. A! Přece jen tady jsou rozpanuty máte. No. To by bylo na další hodinu, než bychom se dostřílili nahoru. I když se budeme hodinu mlátit toho bose, no. Hele, velká bedna. Ne! Nech ho tam. Tady další velká bedna. Ne, to už je normální. Ale... Nic moc. Ne, možná lepší štít. Jde za námi někdo? Ne. Tak já si tady nasadím štít radši. Tak. 27. To je dobrý, to je dobrý. Přidává životy. Hele, dám ti ten svůj. No. Který to byl? Tenhle. No, někam to spadlo. Třeba máš lepší. Asi máš lepší. Tam vyskoč pro boha. Už jsme v boss fightu. Či z brokovnici to šel jednodušejc. Teď on nesmí vytvořit ten štít, jinak to tady bude trvat týden, než ho zabil. Co? Je zabil skoro na jednu ránu. Třeba nějakou lékárničku, tady se něco rozbilo. Jo, je tam lékárna. Injekce. Už ti běží naproti. A je trošku moc daleko. Už chodí do mě. To je klon. A tě musí pronásledovat. Já potřebuji nějaký lékárny. Třeba tě zvednu. Kam jdeš? Au! Teď se zaměřil na mě. Tak střílej do něj. Co
máš sakra na hajzle. On mě schodil. Já to doběhnu. Ježíš, nevím no, tady jsem naspawnovaný. On mě schodil na schodiště. Ježišmarja, těch tady je. Ale zabij tu bednu aspoň. Mám potřeba nějaké léčení. Taky tam půjdu nahoře. Něco mi doplňuje životy. Mala to je ten štít. Jsem tu. Kde ležíš? Kde jsi? Jsi umřel. Já už jsem umřel. Ty tady se musíš pořád hejbat, jak tě zabije. A já jsem se zase jako nějaký schod tady debilnil. Tak jdi. Hele, tam byla zbraň v tom. Ale taková naprd. Mám lepší. Au. Tady když se trošku vyléčím, tak zase mám nic. Běžím, nějaký, kde je hlavní potvora. Je. Ha! Zabil jsem všechny, jo. Jednou ranou. Co to je pořád za mě? Já zachráním svět. Zabudu tady toho idiota. Tak ne. To se projítí skrz něj. A! To za chvíli zase umůžu. To je ta hlavní? Tady klon. Hele, tady je lepší bazooka. Ale tady to nevystřeluje to co potřebuju. Ale podle mě ještě jednou štík, no. No. To řeku, ok. Musíš, hele, hodno. Já si štít. Já mu hodím granát, ať to nestihne. Kde je? A mi umřel klon.
Zničovat to nestihne. Tak nic. Ještě jsem mu resetou životy, ne, než jsem doběhnul. Tak dělej, portuj se, hajzlo. No dělej. Já jsem mu resetou životy, hajzle. No, nestihli jsme to. Musí jeden toho přežít. No jeden tady musí zůstat. Aby to stihl doběhnout. Ten první štít je slabší než ten druhý. Kam zase šel? Jo. On se objevil přede mnou úplně. A! Já tě zvednu, když jsem doběhnu. Normálně. Jo tak. Já jsem si koupil nějaký ty náboje někde. Takže tady to ještě na něco dál náboje. Kde jsou svatý náboj? Do tady, že jsem ji vybral, na druhé straně ještě. Šišmaré, ty asi klonu. Au. Ty šmejt. Zase jde na mě. Au! A je prší. Já vím. A nevím, kde to zrovna je. Za mnou, přede mnou, já nevím. Hone, nesmí si udělat štít. Aha, to je klon. Co? Jak to stihl? Nevím, jestli to stihnu. Uteč!
pozdě. Musíš vydržet, než se doběhnu. Ten respawn trvá strašně dlouho než to. Kde to je? Hej, ještě není doplněný. Au. Kde se tu zase vzal u mě? Potřebuji nějaký náboje. Mám je problém, že nevím, že se vás respawnou, ty zpátky. Čau, Zere. Ještě to zvládnu sami. Ještě jsme to nevzdali. Vážně ne. Au. Přešel do nějakého módu. Jau. Zádeš, já to doběhnu. Ty musíš přežít jenom. Jsem tu. Připravím ho rozstřílet. Kde je? Ty vole. On, co jak to vždycky stihne, vole? Že hořím. Já jsem skočil ty poprvé. Jak už to přebíj pro boha. Není tady víc shrineů náhodou, tady ještě nějaký, ten defense asi, to je pořád ammo. Teď si ty mimo, jak dlouho to bude trvat než je rozstřílené. Pokud oba dva nezemře, tak to zvládnu. Tak do hodiny.
Dej Ečko, doběhni to. Dej Ečko, doběhni to. Už běžíš? Ha? Co ještě on má víc forem? Zabil jsem všechny. Granáty. Kde je? Jdu. Pane, jestli tady zletí. Au. Se obživím. Který z nich je on? Jej, střel do něj. Kde? Kam šel? Macha granát. Daš mi náboje. Já to doběhnu, teď přežij. Věj dokola, vyhýbej se. Nemusíš o ně střílet. Kdyma si doběhnal. Co? Jsi umřel. Ty jsi mě s těma nábojama si tady obnovu, nebudu. No to je. To musí skupat z těch šrajnů. Jak možná z těch klonů něco padá. Peníze, jo. Já! Nech mě fůl. Nejvážím můj ses, nebo ne? A ty jsi žole. Jsi tu?
jsem zabil. Já jsem se, že to nestíhne vybouknout, když se spavnul. Au. Skočil se zrovna na něj. Taky mě asi zabije. Počkej, to doběhnu. Tady máš lékárničku, víš to. Au. A zmizel. Kde je? Ha! Kdo se zmizel? Je u tebe. Je po tobě. Po za tebou je vždy. Teď pojď asi po mně. Tak utíkej. Jdu na mě kloni. Klonový války. Zase máš štít, nestíli jsme to. Kde je to hlavní zas? Nějak rychle přišel ten štít. Už tam máš štít, jo? To je von. Umřu. Teď to vydrž. Musíš přežít ty klonové války. Nebo když tak tam vleš, než doběhnu. Máme zase štít. Mají tak klony ještě? Třeba když jsem tam hodil granát dovnitř, tak přišel štít. Tak ne. Tak to tady funguje. Co ještě žiješ? Však je rozohněné.
Nestačí se fotit. Proto červená. Co? On umřel? On tady ještě jeden. Bacha, přešel do druhé formy. Vyvolávač. Kdo po mně lepky? To hrajeme Elite Fighter nebo co? Tak aspoň nemá štít, to rozstřílíme. Potřebuji nějaký granáty na něj. Dává to i granáty nule? Asi ne. Kam letíš? Co si myslíš? Kam letíš? Čau. Čau. Co? Jak to, že... Nechtěl lepko. Bacha, nechytni se do té miny. Ruční miny. Přiletěl ke mně. Babi snad hustá. Jak kolik má života? Já víc než ten druhej. Máš pár granátů z metku, co chceš zas? Zase lepkuje. Došli mi náboje. Moment. Jenom si dobiju. Dík. Kde máš to debilka? Oh! On má obličej Jacka. Až jsem si to všiml. Au.
Kámo, ty letky jsou hnus. To se moc nedá vyhnout. Ty vole. Tohle nemá hlavu a ještě žije. Všechny jsem ztratil, to si nemyslím. Chytu mě do miny. To zase mě očaroval, debil. Pořád. Ty jo, pořád to lítá za mnou. Nech mě, už se koupila nic. Ne. 20 FPS, no to je hezký. Jsi mrtvý, ne? Nevím, kolik jich letí zas. Já jsem dostal slack. Od čeho zas? Jak to, že jsem sle? O to jak přistane? To je debil, no. Nelítá zase ta bába.
mi nábuje. Ačkej, není tady nějaký granáty nebo něco. Já jdu sám pořád slekutněji. Au. Se trošku naštval. Děno. Tyjo, kolik pořád tady ještě příště. Zase ty lepky husný. Ty je pořád to letí za mnou. Thank you.
ty vole, lepky husně psaný, ty vole. To se vidím. Říkají, že ještě má jednu fázi. Ne. Ještě má jednu fázi. Taká třetí fáze. Dneska nic mu se neubral. Draky se podíváme. No, já můžu vůbec nic neobírat. No právě, on má 49, víš. Tebe nahodím, tenhle třetí fáze. Když umřem, tak se resetuje formy, ne? Level up, teď zase žil držkou, vole. Čím jsem se trefil, ty vole. Ne, teď už mu beru víc. Taky mám spocenou myš. Au. Ej, nože mu nerozdřežu. Tady je tady bolknutý, to tady necháme. Moment. Ve co bolknutí všichni? Velmi ne. Ne. No dobrý, no tak. A, už se odbuknul.
Ty vole, to je ještě horší než ty kostlivci. No vypadá to, že budeme potřeba pomoc. Jak to budeme hodinu? Teď už je easy. Já si srandu. Na mě to najdeš, velikost CZO je. Jo, nevím, kdy tě přijmu. To je nějaký firmol. Jasně. Jo, už to přišlo. Přijmout. No to zase. Počkej. Jsi to přijmul a je nevidím tě. Se znovu. Jo, už. Vzvat do hry, to je to nejde. Proč jenom se znovu? Co to je zas? Čekaj. Už umře, já potřebuji menu, bo. Game. No, poslal jsem ti pozvánku do hry. Přišel ti to? Ještě jednou. Ty vole. Zrovna agrovaný na mě. Teď ho rozstříme na jeden zásobník. Když má milion damage.
I show a bazooka is pushing them in jail. Tak dík. Zero. You know what? It's okay. Nemám co ti dát. Not if you don't want it. Yeah, keep going. I actually want to know how the story ends. Thank you. As the sorcerer's fatal spell hurtled toward the oblivious knight, it was clear that only a miracle would save him. But luckily for the knight, a miracle is exactly what he got. Hell yeah! So what did you guys think of that fight? I'm looking for some feedback. I like the part where we killed him. Yeah, I enjoyed it. Mordecai? Jestli stačí umřít při kacéně. Otevřte vrata. Chci uvnitř. Sakra, co se zase děje s tým první peníze. To mi nahradí ty resurrection poplatky. Poplatky za záchranu. Hlavu si může vzít Jacka. Teď je tady nějak moc světlo, se nelíbí, a to bylo lepší. Pojďte jenom potichu. Tak dohráli jsme DLCčko. Když tam jsou nějaký vedlejšáky. Už
Počkej, kam se máme vrátit? Já tomu to dá. Počkej, co tady dál? Mám větší vnen. Shorty a... Dal jsem tady přečet. Takže, co tady dáme? Počkej. To je... Lokace. Těžký boss. To je jednoduché. Teď to MMORPG jdeme dokončit. Jak si to povede konečně, protože nevím, co tam dělat. Návyky mě psali, že ho máš rozstřelit do pitlu. I když leží. Jo, to je páka. Jak jde? Se skočíš jak nic. Uj, a jsem tam. Teď musíme tím dungeonem zase proběhnout ven. Když se asi všechny tady nepozrbíl, tak se tam na to uřilo. Není tady nějaký teleporter? Kašová nás. Ne, ona to je znova. To asi děláš srandu. Já chci pryč. Je tam nahoře teleporter. Čus královnu, už tě nechci vidět. Tak čau. Ah! No jo. Kam to razíme? A tady není lokace. Ježišmarja, ty vole. Kde je lokace s tím letím? Jdeme zabít to na zbytové konečně. Ježišmarja. 45. Trapný. Kdo ještě? Ty se ještě odvážíš vzorova.
Třeba už tam dojde. Bez vyrušování. Co ty zmetku má? Čím tě mám rozstřílet? Pojedl se. On umřel. Nebo ne? No, jak to? Jaký rozbitý, ty vole. No, má miniaturní rozkrok, ty vole. Kaše. Potřeba něj skoup. Kam mám střelit, to nejde. Raketomet a to. Hajzle. Střel do kulí. Kde je? Už běží. Já nevím, co s ním mám dělat. Ojej, stane. Třeba mezi nohy. Jaký tap? Že střel pořád do pytle. Jí to nejde. Kolik ne. To nebylo rozsvíce. Co tady to pík vedlejště od toho? Hajzo. Mám přebít a rozstřílet můj rozkrok. To nefunguje. Já nevím, co s ní jdem někam jinam. Jdem do té vesnice, nevím, jak se jmenovala. Kdy vzat quest, tak to bude asi ty vesnice, ne? Počkejte, někde tady? Ne. To je pulzová na něj. Ty
Tak pojďme na tu, ne? Na krov, tady to jsme dohráli prakticky. Moc vedlejša, ne. Je smrtelný golem. To ještě máš na krmit zadek, no. Fakt to. Ale bylo divný, to nechci. To nechci, vím, kde to bylo. Je to se hnus. Tak co, přepneme hru? Čekaj, jak se to mělo pauzu, no. Jaký downloading updates? Já to chci vypnout. Nechci. Martin, neříkej, jestli nainstaloval tu druhou. Options. Tak. Enter, hotovo. Martine, kde seš? Slyšíme se, Martine. Jsi tam? Někam zase zmizel, jo. Martine? No? No, neseš. Vytvářím hru. Já budu hrát... Jakou chceš hrát? Zaláru nebo nějaký ten aztécký, nějaký ten válečník? Mluvím, no to chci hrát. Já tě nemám v seznamu. Já tě nemůžu pozvat. Proč jsi offline? Protože mi to nevypadá. Aha. Za koho chceš teda hrát? Válečník nebo Croft?
Počkej, vy nevidíte. Nechci vypnout hru. Ne, špatný ten. Vidíte? Jo. Co je, jaký vysoký zatížení kolderů? Co zase nalete, vole? Počkej, chci do lobby, ano. Chci si stanu grafiku. Je option zas. Display kalibrace, ne. Display settings. A, ah, tak to má na vysoký, jo. Nic nechci. Taky ne. Tak. To by neměl být vytěžený. Už to nehlásí. Ne, já jsem na publik. Jsi ve Steamu. Kde seš? Já v Google Maps, zase ne. No přes práce úloh, tam se ti asi zasekl proces, tak se ti nechce zapnout. Tak já se zatím odskočím, než se připojí do hry. No, jsem zpět, tak jak ti to jde? A? Discord tu vypad. Co tam vyvádíš? Už se nedá dovolat. To dneska mám 0 ztracených snímků.
Arti ne. Zase Martin vězí, no. Tak už ani na Discord tu zel, ne? Tak jak to jde, jestli je někdo v chatu. Martin se asi už nevrátí, jak to vypadá. A nikde, no. Já mu nějak nepomůžu v tomhletom, musím si poradit sám. Tak to mu pěkně spadlo, ne? Tak zapnu stream, až se vrátí, no.